Chat, jsem tu. Tak, jsem tu, všechny tady zdravím, všechny tady vítám a jdem na další KDC. A uvidíme, jak to teda půjde dneska. Dneska už se tentokrát budeme víc soustředit na ten příběh. Už tam nebudu sbírat loot a takový blbosti, ale jinak tady všechny zdravím. Dobrá songa, já mám jenom dobrý songy. GG, jenom dobrý songy. A uvidíme, jak to teda půjde. BOOS, nazdar, Mrdonu, nazdar. To už jsme viděli, vlastně neviděli, ale vy to vidět nepotřebujete, to všichni znáte ze školy. Tak, dáme pokračovat, já nevím, kam nám to hodí, já vůbec nevím, kde jsme skončili totiž. My jsme měli mít tu zraněnou nohu, která vůbec není zraněná, ty ještě předchozí cutscéně tady kulhal a teď... A já mám malou staminu. Počkej, mám jít mluvit s tebou, že? You've done well, lad. I'm sorry for your loss. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. Dobré, jdem jim výst kuchyň. Martin, Niso, nazdar. Ondřej, čus. I can't understand why he'd waste. Look out. Co dělá? Ah, milady. You are fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. My lady, I'm honored. So this is our brave young man. Welcome, lad. Božena here will take care of you. Mně se tam úplně nesedí ty český jména, když je tam ten anglický dubbing, to je strašný. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Přesně tak, ich bin hladung. Eat your fill. And a little wine to wash it down. Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the Outer Bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, milady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Moc uklánění. You're in capable hands, so. Jako mě nepozdraví. Však se nezdravil mě. Jamesy. Koho tady mám jako zdravit? When you've done, you can sleep in the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. Tak, dobrý, jdem se najíst. Jdem se najíst a potom vyvraždíme Tamberg. To radši dělat nebudeme.
Ty už mám ten hlad, ale brutální. What in heaven's name happened there? Ty má ten můj hlad. Tady myslíme celou kuchyni. Sebereme to všechno. How rude. Proč je reputace ztracená? Tady si člověk nemůže ani normálně najíst, nebo co? Jsem vám říkal, že mám vím kuchyni. Tak, dobrý, jdem se najíst. Nasycenost 34, tak to je dobrý, no. Teď mám nasycenost 55, ještě potřebuju stehínka. Já jsem se přejedl. Tak a už jsme unavení, prej. Elrom, nazdar. Znáš na západní frontě klid? No, musím to znát, mám to v povinné četbě. Tak, a jdeme se vyspat. To má to, nazdar. Co máš dnes Kingdom Come v plánu? Je příběh asi. Tak a spíme. Today the patrols will be doubled. Keep your eyes peeled. If you see anything out of the ordinary, report it immediately. Understood? Yes, sir. Sundej si ty boty. Mezi Mindrich. Jaký boty? Yes? It is I, Henry. Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady, no, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. Ano, víno mi prospěje. Přesně tak. It's just what you need to help you sleep. My lady, thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. To je ta Tereza, ne, to je ta paní Sternberku. To tell you the truth, I couldn't sleep either. I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been for you. I came to offer you solace, to let you know you're not alone. Thank you. Ano, to peklo bylo hrozný, jak jsem musel vyvraždit celou vlastní jesnici. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you. But I want you to Ano, feel at Jindřich. home here. Tam chvilka, prostě citová Jindřich. Anything except getting better. Dobrý víno, dobrý. God knows you've been through a terrible ordeal. I know what it is to be left alone in the world. Although your loss is much greater. But with God's help, the pain will Jo, to vím, Martine, to vím. And it can help to talk about it. If you feel like it. Když teď si budu muset bavit, ne? Pamatuju si to dobře. Si nejsem jistý. Vyprávět o útoku, čet, zvýšíme reputaci. Kde jsem? Já jsem duch. It was terrible and unexpected. The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. Počkej, rychle. Na co budu moc, tady na tohle to budu moc hrát. I met my friends right next to the Skalitz Ale House. When we heard Deutsch praising Sigismund, our blood boiled. My mates decided to teach Kde je ten Jindřich? Pod postelí. Deutsch had to scrape horse shit off his newly whitewashed house. How foul. Selhání. When I'd done all the errands, I headed back home. Jo, já jsem tady vedle ní a já si říkám, kde je Jindřich, on je vedle ní, ten klaun. He was forging a sword for Sir Radzig. I'd been secretly learning sword fighting and hiding it from my parents. So when we assembled the sword, I tried a few moves with it. There's a big difference between a wooden sword and a real one. Maybe if I hadn't taken that sword in my hand, I wouldn't be here today. You're full of surprises. V kterém roku se to odehrává? Před husítskýma válkama, Václav IV. Tam je. Před husítskýma válkama.
Čet největší šanci máme tady na tohle. Sigismund's cavalry was composed of Cumans. They're diabolical barbarians from the east, with no regard for the rules of warfare, bloodthirsty cutthroats. The very fact Sigismund has them with him shows what a tyrant he is. Well, I don't know. Jak selhání? Descended on Skalitz. Dáme tady tohle. I've never seen a raid before, and it was terrifying. The moaning of the wounded, death rattles, the terrible screams as swords passed through flesh. There was nothing but confusion, blood, and death. It's very sad. Jak I ran to the selhání? castle like our neighbours to take cover, but I didn't make Kdo mi it. poradil, že mám furt jet I síru? had to find another way to save myself. The men on the battlements called Dám ti dislike za to, že jsi mě nepozdravil, ty mě taky ne, Jamesy. Ty jsi napsal čau negře, já tady žádnýho negra nevidím. A... Čet, zkusíme tady toto. I wasn't safe yet. The Cumans were going from house to house below the castle, looting and then torching them. They encircled the castle, and it was clear they could spot me at any moment. May God punish them. Úspěch, výborně. Then I heard a scream. It was Teresa, the mill wench. She'd been caught by a gang of Cuman savages who planned to violate her. I had Sir Radzig's sword, and even though there were several of them and they were better armed, I had to try and save her. I wanted there to be at least one person I'd helped. And I succeeded, even though it almost cost me my life. After that, Když jsem mu tam málem zemřel, když tam jenom přišel ty klaune. Valiant knight. Jako udatný rytíř? Přesně, to jsem já. it will haunt me for the rest of my life. Dobrý, no tak to jsme si moc nezískali reputaci. How could something like that To je jak moje klasická komunikace se ženou. Alone knows why he lets such things happen. You poor boy. I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That Nazdar, is Jamesy. Satan and those who do his bidding. Those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Fate has not been merciful to me, and my husband either. Although in comparison to the horrors he went through. I was young when I married my husband. It was my father's wish. Divish was a lot older than I, but a woman must bear her lot. Shortly after our marriage, before I even got a look at Talmberg, the castle was stormed and my husband was imprisoned. Jaká náhoda, hned uvězněn. My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle, burned down the village of Pribyslavitz, and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. That's awful. To teda. I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. We went to Prague to appeal to the king and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for To je smutný, to je years, smutný. but it seemed I was destined to be left alone and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say? 7 years. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then, he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom, and only then, by the grace of Lord Jesus, did I finally lay eyes on my husband once more. Strašný, strašný. And was Havel punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old man. Počkej, ale já to dítě můžu dát z té hře. Certainly, only he has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the A city. teď jsme tady. There was
To je jak jsem na chlupě. Úplně přesně. Now, we're here. My lady, you're still young and beautiful. Your best years are still ahead of you. Would that were true, lad. Would it were true. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. I'll go. Přesně tak, co mi tady otravuje s tím, rychle. Přeskoč to, nemůžu to přeskakovat, to je příběh, Jamesy. To je důležitý příběh, aby jsi rozuměl tomu, co se bude dál. Good night. And God bless. Já vím, že tě 13 a úplně to nefíluješ, ale je to důležitý všechno to vědět. Potom to už bude lepší o něco. Tady ty začátky jsou hodně krušný tady s těma dialogama, protože on furt je nějaký takový problém. Ty ale vypadám hodně pomláceně, když jsem se na to podíval. A že by už se něco dělo. Mám špatné sny. Zaví všechny na Talmberku, to už dělat nebudu. To neřekla. Jindřichu, to si vymyslel. Ten už je mrtvý, to taky neřekl. Oni tě chytnou, hned tě pustí, ne? Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. Jdem, rychle. To je furt tma ještě? Běž nad hradby. Kolem brány. Tady nemám. Tady. Rychle. Co je? Co se děje? Dělejte, povídejte, řekněte mi to. Prepare for the worst, but don't be daunted by their numbers. Heed my commands, and all will end well. Dobrý. Hey, you men down there. Dobrý, bav se mnou. What's going on? I don't know. It doesn't make sense. Why would Sigismund advance on Talmberg in the night? Especially since he's lost the element of surprise after the raid on Skalitz. Maybe it's not him. Then who is it? The scouts Jivish sent to Skalitz to spy on Sigismund said he'd set up camp and was getting ready to storm the castle. And so Radzig is an experienced soldier. He'd surely hold the castle for quite some time. It doesn't make sense. Přesně, nedává to smysl. Not much of anything. Before they could... Oni tě fakt pustí, se vzdáš? Ani náhodou, Martine. Ty se chystej, až budeš giftovat toho Saba. Teda toho člena. An army like that costs a fortune. Well, anyway, we'll find out when they get here, won't we? Aye, we will. Take care. Hele, už se něco děje. Halt! Who goes there? Lucifer and all his minions. Who else, Robert? Sir Ansig. What a relief. Is his lordship there with you? Yes, sir. He is right here. What are you doing up so late, Divish? At your age, you need a good night's sleep. Well, Radzik, you didn't exactly pick the best time for an outing either. In a big hurry? It was a bit of a scramble, all right. Believe it or not, this tempest is a godsend for me and my men. As my old granddad used to say, better a sore throat than a slit throat. I'd say your grandfather was a wise man. Your messenger told us what happened. Messenger? The lad you sent to warn us. He's alive? He made it to you? He's here with me. He only got away by the skin of his teeth, though. Thank God. A brave young man. But tell me, friend, how on earth did you manage to get away? Thank God for this tempest.
When it began, Sigismund's Tatars crawled into their holes and left Zalezli do děr, no jistě. We were able to sneak out right under their noses. The Lord be praised. We wouldn't have stood a chance against them. Would you like to spend the night? Nebudu nikoho zabíjet, Martine. Potřebuju se teď soustředit na ten příběh. Tomorrow he might come looking for us. We'd only be exposing you to danger. Without me and my men, he has no call to attack you. Well, what will you do then? We'll march to Rattay. It's only a short way, and there we'll have a better chance of defense and enough room for all of these. Teď si tady povídají, teď zatím mrznou všichni ostatní. If Sigismund should come, better bend your knee, Divish. There's no point dying in a battle that's futile. You're right there. Is that boy still with you? I'm here, sir. You have courage, lad. That I can't deny. Tak už mám i pochvalu od šlechtice. Would you care to join us? I'd like to, sir, but first I have to return to Skalitz. Are you mad? What do you want there? I can't leave my mother and father. I won't leave their corpses rotting in the street. I'll join you once I've taken Tak si to ulož. Nebudu si nic ukládat, já potřebuji pokračovat v tom příběhu. Sir, quiet! I'm sorry about your father, but getting killed as well won't help him. Divish, make sure that lad doesn't budge from Talmberg until things quieten down. Not to worry, friend. Anyway, he's injured and needs to recover. I'll lock him up here as if he were Havel of Baldic. I've seen you've grown a thick skin since your tribulation, sir. Ty už jsi dříve hrál KCD? Není to KDC? Kingdom Come. Vypni vypni bota. Jamesy. No samozřejmě jsem to hrál, to mám i na YouTube. A ještě jednou jsem to hrál sám. Jamesy! Vypni bota. Běž na hradbě a promluv si s kým. Je za s tebou, aha. To je šašek, já musím vypnout bota. Čekejte. Tak. Of course I'll help. I have to pay you back somehow after all you've done for me. Splendid. And don't worry, I'll tell the men to relieve you later. Jasně, já viděl, jak vystřídali, tady bez tak budu stát do konce století. A co mám dělat? Hlídkuj na hradbách. Jako tady. A kde mám hlídkovat na hradbách? Jo, mám vytáhnout pochodeň, nebo něco takového, že? Určitě. Já jsem teď trošku zmatený, co po mně chtějí. Potřebuji najít quest. Hlídkuj na hradbách. A jak jako hlídkuj na hradbách? Good health to you. To mi moc nepomůže. God be with you. Nazdar. Kdo mi řekne, co mám dělat? Ty mi to řekneš? Ty jsi voják, ty mi nic nechceš říct. Ty mi to řekneš? Nikdo mi to nechce říct. Jo, aha. Ano. Must be your first watch, eh? I don't think anything much will be happening today. You can just lean against the wall and wait till morning. I'll show you what's what. Ukážu ti, jak na to. Takže jak se opřít, jo? Dobře, ukáž mi, jak se opřít. Aha. Počkej do rána. Tak, počkáme do rána. Už mám v pohodě nasycenost, což je dobrý. A já nic se děje. Něco se děje. BTV na Tamberku je poklad, potom vyřešíme poklady a takové věci.
Kdy soutěž? Nebanoval, vlastně nic nedostaneš už. See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects. Indeed, Robard. Sigismund of Luxembourg Aj, has aj. rare talent for winning people over to his cause. A je nějaký posel. Nebo osel. Maybe in for a surprise. I don't think he will set his heathen dogs on us today. Greetings, Lord of Talmberg. That's the bastard who led the attack at Skalitz and killed my parents. Don't be an idiot. Do you want to end up like them? I am Sir Markvart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved Chorvatského krále, tak to chceš být chorvatský král. and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus IV. Restore order by burning and pillaging the king's estates. Greetings, Sir Markvart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble. It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed. As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigned until your arrival. To what then do we owe the honor of your visit? Yesterday, His Majesty took action against the enemy of the kingdom, Sir Radzig Kobyla, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund Spouru proti králi. Tak určitě. Fortunately, the insurgent escaped. Good, you happen to know, noble sir, where he might be at this time. As far as I know, the Sir Radzig of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king. Nevertheless, I can assure you that Sir Radzig is not at Talmberg. He would be a fool indeed to flee from one castle, where he has little chance of defense, to another, where he has even less. Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army? Jako máme dobrý ten hrad, my jsme se byli schopni ubránit. That Sir Radzig Kobyla is not at Talmberg and that he has your loyalty. Sir Radzig Kobyla is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain. Very well, sir. As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be. Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there is little cause for joy. To jak based je? Farewell, sir. Auf Wiedersehen. Němec, no jistě. Teď se uvidí. Tak, dobrý. Jedou do Trantárie zpátky. Nepotřebuji cheaty do KDC. Žijem si, že v tobě je fakt 13. Já už jsem myslel, že práskne to, tady se klanil teď. Se tak nahodila. Pff. Jak se nenávistně dívá ten Jindřich úplně. Tak, dobrý. Počkej do rána, to jsem splnil. Pohřby své promluv
Zbořské seženci koně. Kde je Bořek? Jdem si znova promluvit s Bořkem. Už po několikáté. Ty jsi Bořek? Ano. Potřebuju se dostat do Skalice. What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters and other vermin. And anyway, your lord commanded you to stay here. Dobře, musíme použít nějakou přesvědčovací taktiku. To by nebylo vhodné. Zkusíme na něho jít mozkem. My parents died there and I won't leave them to be ravaged by dogs. I have to bury them. Selhání. Good God, boy. Do you want to throw your life away for those who can never get theirs back? Do you think that's what they'd want? Jak? Zapomeň na to. Dobré, tak se nám asi úplně. Dobrý, tak ten nás nepustí, takže to budeme muset pořešit sami. Budeme si to muset pořídit teda sami. Zkusíme si promluvit tady s tím. Good day to you. Potřebuju ven. Says who? I've never seen you before in my life. And that's odd, seeing as how you're wearing our colors. Dáme tady tohle. I'm not trying to make a fool of you. I've done everything to make sure you'll have no trouble if you let me out, and I'd be grateful if you didn't make trouble for me. Do you think I'm a total idiot? My master will be furious if I let you out. And when Captain Robard isn't happy, he makes damn sure nobody else is either. Dobré, já zaplatím. On the other hand, you've dressed up so nicely, and it's a shame to let it go to waste. The old man won't like it, but I'll act stupid and I won't get worse than a bollocking. If you make it worth my while, of course. Zaplatíme. To už rozumím tady tomu. Agree? More. Jo, aha, tak on z ostře mi to řekl, jo. Satisfied? Come now, just a little more, and we have a deal. Ale no tak dobře, no. Now you're speaking my language. Good luck then. Try not to get yourself killed. God be with you. Dobře, chvilku mi počkej, já musím pro koně. Jako ono by tady šlo zeskočit, jo? Který kůň je můj? Tady ten. Nic za Štěpánkou pro vrachy, to se tady dá? To vůbec nevím ani. Ale to dělat nebudu. Tak mě pust. Are you blind for Christ's sake? There's people walking here. Ty jsi slepej a ty slez. Pust mě, ne? Už jsem ti zaplatil. I want out. I hope it's not another false alarm like before. Go on. Get the hell out before I forget our deal. How many more times? Ale prosím tě. For Christ's sake. Co dělá, vole? Tak. Co venku, jedem. 6 seženci paklíče, teď ještě nepotřebuju. Nemám se dostat do Skalice, tak počkej. Špatně jedu. To musíme jinudy. To musíme tudy. I když tudy jsem minula vůbec nejel do té Skalice, co si pamatuju. Teda z té Skalice. Doufám, že to půjde, hej, ale já úplně miluju tu krajinu tady. To je úplná parádička. Ty to už hraju 40 minut? To je šílený. Utíkej, quest splněn. You'll have to wait for me here, friend. Better to keep going on my own.
Co byste jim mohlo stát? It's like they've already gone. Ve skalici je poklad, na který nemusíš mít faklíř. Nech si svoje poklady. Teď budeme řešit až potom. Kolik máš lové? Nevím, teď má na účtu asi 20 000. Če, co by tam mohlo být? Če, to jsou ty lidice. To jsou ty lidice. Ve hře, šašku. Asi 700, to se nezměnilo. Dobrý. Hra uložená, teď už jdem po svých pemizdrou kůň. A cíl je teda dostat se do skalice. Návrat ztraceného syna, najdi své rodiče. To bude jednoduchý. Tedy byl, proč to schováváš? Já jsem zapomněl, jak se kryje. Kvéčkem se kryje. Jo, ale ty jsi takový klaun. Dej jsem moc based proti ním, já jsem naexpenej z toho, jak jsem vykrádal tu skalici. Pích. Teď jsem udělal kumánům při Vyslavicích. Či další dálo, jako je ta skalice. A kolik mám těch peněz v té hře? 600 jenom. Ale Krtek přišel. Krtek nemá toho sponzora, to je loser. Tak to je loser, to jsem neviděl. Nebo jak se to jmenuje? Člen. Kdo pak to je? To je uhlíř, a ten má být mrtvej. To už jsem zabil dávno. Hele, oběšenec chat. A hele. On hned utekl, to je debil. Teď víte sniper elita. Tak jsem vlastně netrefil. Co se dá dělat? Přesně, proč to někdo dělal? Řeknu lidi game a bude, ten už tady dlouho nebyl, to těžko řekneš. Krtku. To je debil, dobrý. Vykryl jsem to. Už jsem moc OP prostě. Už jsem moc OP, no mě zajímalo, jestli máme všechno, já spoustu věcí totiž nemám, když se podíváte na to vybavení, mě to spoustu chybí. Ale to asi nějak extra nevadí. Jdi doprava, proč bych chodil doprava, lol. Počkej, pravá je na druhé straně, ale. K tomu malému mostu. Stejně bych na to potřeboval lopatu, kterou nemám. Martin Bálek, nazdar. Jako myslíš, že má mít tady nějak?
Tady tohle to myslíš, ne? Malej mostek. Tady ten jako. Tam je truhla. Jako tady je někde truhla, jo? A kde je, vole? Nevypadá to úplně. Pokud je tohle ten malý mostek. Však tady nic není, co to meleš? Jak kdyby to bylo tady, tak to pochopím. Ale tady to taky není. Je tu hovno. Pod mostem, no nic tam není. Jako pod tady tím. Kdy je ten svět? Já se může zeptat mě, krtku. Já ti všechno prozradím. Však tady taky není truhla. Tady doslova nikde není truhla. Tady akorát pstruh. Co to meleš, tady nic není. Minul si ho? Co jsem minul? Tak ty jsi debil. Nic. Nic. Aha. Já to věděl všechno. Ty 288 peněz. Tak už mám Kiris. A jsem lovatý. Bych si mohl dát ještě tady ty boty k tomu. Abych vypadal ještě lovatěj. Mečerská kobily, ten si zatím nechám. A potom je tady sekera válečná a stříbrný prsten si na sebe hodím. Tak tady překlíčku, tady přeskočím a dobrý, jadem. Ten poklad našel, já věděl celou dobu, že tam je. A teď už jdem správným směrem trošku víc. Tady škoda, že oni nic nemají. A když oni mají aspoň obvazy, ty si radši naberu. Obvazy je vždycky nouze. Tak tady ten nic nemá už vůbec. A já si nejsem jistý, kudy to mám vzít, já mám pocit, že tam tudy to mám vzít, ale nejsem si tím jistý. Ale nejsem si tím vůbec jistý. Ale Martin Tiso, nebo jak se jmenuješ? Martin Oso. Brzo bude giftovat Saba. Sežer ty mrtvoly, však nemám hlad. Jsem ještě před chvilkou přejezen. Kdy bude konečně čeština, to nevím. Nic, kamaráde. Ten pampalí, vole. Mně se líbí, jak to vůbec nefílujou. A to je začátek té hry, ty vole. A oni už teď prohrávají i gatě. Měsíčkový odvar. Ten je důležitý. A jsem tu. Richtář neutekl, zemřel jako muž s mečem v ruce. To se mě nezdálo.
A kde umřeli ti naši rodiči? Tady někde ne. Nebo až tady, víš. V té cutscéně to nevypadalo, že to bylo tak vysoko. On někde dostane suba. No, od Martina dostaneš suba. Až se dostanu do Ratají a Martin zjistí, že po tobě že tě nebudou chtít zavřít. Jindro, nedělej nám z toho dennou scénku. Stejně všichni jednou umřou, Jindřichu. Forgive me for everything. Next time I won't run. I'll never run away again. No, neříkej dvakrát, Indro. I'll find the one who did this to you. I remember his face. I'll find him. But first, I have to find the shovel and take care of you. Tak jdem hledat lopatu. I remember you told me you wanted to lie beside Mother. Here. Under the linden tree. Jak pod lípou, půjdeš na hřbitov pěkně. At least I can do that much for you. Já, teď jsem tady úplně ubil ty bandity. Krtku, jo, jako. Jdem hledat tu lopatu. Tady to je, že? Tady v tom dvoru. Get away, you mutt! U Jindřicha doma je truhla, ježmarja, ty zase víš všechno. What's going on? It's Mishak. What in God's name are you doing? What do you think I'm doing? Digging turnips? The beast just went for me. Isn't that Mutt the butcher's? Mutt. And isn't that body the butcher's? Yeah, that's him. What's that got to do with anything? A červe. Domlouvání. Pojďme na něho tvrdě. Seems to me that dog knows exactly why he's going for you. You're picking dead men's pockets. What do you care what I'm doing here? What are you doing here? I asked what you're doing here. How about you give me an answer? If I want to confess, I'll go to the priest. Go away and leave me in peace. I've interrupted you robbing the Jdem do něj. Is that why you're so ill-tempered? You bastard. Haven't you got a shred of honor? And what of it? The butcher has no more need of coin. And now that I think of it, your sword would do me quite nicely as well. Will you hand it over without a fuss, or do you want to end up like the butcher here? Ano, nazdar, a Gary taky nazdar. Is when I shove it in your guts. So that's the way of it. Či jdem za něj. Skoro jsem ho trefil. Easy there, boy. You know me. Obrat. Ono, měli peníze. Vořech. Vořecha necháme bejt. Mám tu lopatu? Tu totiž potřebuju.
Myslíš, že ho můžu zabít? Ale radši nebudem zkoušet. Ještě by se na mě vrhl a dopadlo by to špatně. Vykopej hrob pod lípou a zakopej svoje rodiče. Rodiče se mají zahrabat. Všichni se mají zahrabat jednou. V budoucnu. Počkej, ještě tady oberu tady ty. Oni mají jenom jídlo a taky věci. Jo, to je on však. Hele guláš, to je budoucí můj přítel. Já ty DLCčka mám totiž všechny. Tak dobrý, kopeme. A vidíte, už je tu. Vypadá docela nebezpečně. Ryb Jindřich, jak ryb Jindřich? Jindřich je v pohodě. Psa má, ten jenom vydělal na vypálení skalice. Za 700 by si mohl koupit podle mě nový dům někde na nějaký samotěji. Nebo postavit klidněji. Jaký DLC? No všechny. Vypadá hladově. Nevypadá, co vám zdá. Ananasus jet, nazdar. Tak, teď je pohřbíme. Asi teda je pohřbíme. Možná je taky neuneseme. A jajčet. Já jsem slyšel kroky, mám takový pocit. How am I gonna do this? Do you need some help? A jajčet, už se vrátil. Yes. Can't you see the sword? Who are you? What do you want? Zbyšek? Kam toho Zbyška musíme zabít. Franciscan brothers. Kam ten buchár. We're here to rob you of everything you've got. Especially that fine blade that's of no use. Tyjo, jak všechno, co mám. Banish the thought. It is my father's sword. You mean him? I don't think he's gonna be needing it anymore. Já mám dobrou bojovou zdatnost, če, to zvládnu. You hand over that sword, I might just let you go. If not, you're in for a family reunion you really don't want. Leave me alone. Kill him, Runt! Aye, cut the bastard down. Jakže mám i ten Kiris, ty vole, já si myslím, že mě nemusel úplně umlátit. Could have just cost you a few teeth. Če, to byla operace tady toto. Had enough. God damn! Tak pojď ty klaune. Come here. Ty vole, to mě najebal. To bylo nepříjemný. Dobrý. Ty vole, jak mě najebával, dobrý on. Četl, já si myslím, že po 3 ránách bych byl reálně takým obuškem mrtvej, jako. 1 rána do hlavy a ende. Do žeber, zlomený žebra. Do noh, zlomený nohy. This is nice work. The chief is going to like it. It's new, isn't it? And now,
For the maiden bloodletting. Surely your father never would have imagined it would be your blood. I believe there's a word for such moments. The old man would certainly know. But I'm just a common killer. Teď tě dorazí, jo, no já to přežiju. Did you help make it? No doubt you did. Such miserable luck. To die by the sword you helped forge. Hey, go fuckers! No, Teresa. The games are over. George! Disperse this rabble! Zbíška zabijte. Ten hajzel. Přišel si o meč, ten bude rád, pan Racekovila. A máme titulky. Mrtvola, čet, umřel jsem, je to tak. Teď se dozvíme, že budeme hrát za Terezu. Vsadíte se? O kilo. Nebo za pana Racka budeme hrát. Nebo za mrtvý rodiče. Ten Indra už tam čeká taky na pohřbení. Jamesy, vypni bota. A dojet zpátky nám trvalo celou noc. Nebo celou noc, já nevím, jestli to byla noc nebo den, nebo prostě nám hodně pršelo. A jinak to je epický jako ta hra. Sorry, ale jako vypadá mega dobře. Já doufám, že KDC 2 bude třeba ještě větší, nebo já nevím. Prostě ještě lepší. S většíma hradama. Hodně pomaličku jste, však ještě jedem, doratají. Tak chat, připravte se, někdo mi bude totiž giftovat, Saba. Pane Martin, už máte připravené peňážky? Zase někoho mlátí, jo. A mlynář. Nemám, bo mám pravdu, nemáš pravdu. Je. Chat horor. Mám meč? Mám, dobrý. Zachraň své rodiče. Chat, takhle jsem to reálně viděl Indra. Když jsme to... Vesničánka. Kde jste, klauni? A takhle to reálně, takhle jsme to viděli, chat. Já vůbec nevím, kam jdu. Tady jsme. Je vazén, nazdar.
Není živý, je mrtvej. Gajdo, nazdar. Vypadal mrtvej, protože byl. Čete, teď hrajeme hororovku, KRC2, to je KRC2 reálně, čete. A je z toho hororové hra. Jindřich se tady v té realitě zbláznil a teď bude vyvraždit všechny. Je tomu tak, čete. A nebo taky ne. Henry, can you hear me? Get up, Henry, wake up. It's a new day. Henry, can you hear me? Hallelujah. I thought you'd never wake. Were you having a nightmare? Vajt, tohle je horor, někdo totálně zmatený. Tady někomu nedochází ironie. Won't be pleased, but you'll have to stay in bed. Where am I? In Skalitz? We're at my uncle's mill in Rattay. I didn't know where else to go. A člen čeká, nečeká, tvůj no, můj. You don't remember Můj anything? člen čeká, máš pravdu. I suppose that's not surprising. I found you in Skalitz after those bandits attacked you. I thought they'd done for you, but you were still breathing. Why in heaven's name did you go back there? It was madness. They slaughtered everyone who didn't run. My parents, I wanted to bury them. I had to... Co holka? Jaká holka? Don't worry. I took care of it. Pro gamer CZ, nazdar. Any good Christian would have done the same. Now sleep. You need your strength back. You're awake. Good morning. It's near midnight. You've slept all day. Oh. Oh, I feel like a horse fell on me. The beating you took was worse. But at least the fever's broken. Mám říct, jsem unavený, řekneme. I'm exhausted. Teď nic, hele, Gajdo. I'll bring you water and Teď something nic. to eat. In the meantime, rest. You're still very weak. Zítra má jedna přijde jenom kámoška. Good morning to you. How's the invalid today? Ugh, haven't felt as good as this since they lashed me to the wheel and quartered me on the town square. Got your sense of humor back. You must Ne, be zítra better. ne, až po zítří My uncle vlastně. will be glad to hear it. Ve čtvrtek. I had a job persuading him to let me bring you here. If you'd lain around much longer, he would have dumped you on the town square. You can stay until you find somewhere else to live. Čili zítra k zubařovi, jsem se co mu bude dělat s tím nalomeným zubem. Nebo nalomeným a tam jenom prasklinu. Kde to jsem? Už jsem se vál dost dlouho. I've been lying here long enough. Uncle will be pleased he's one mouth Krtku, less to Krtku, feed. to je reálně jenom kámoška. Truly well enough? To je reálně jenom I'll have to kámoška. do what has to be done. Where can I find Sir Radzig? He's in the lower castle in Perkstein. He's a guest of Sir Hanush of Leipa. But someone like you can't just walk up bold as you please and demand an audience. I know Sir Radzig, and I didn't bring him his sword as I was supposed to. I must see him. If you insist. But you need to speak to my uncle first. You've been in your sick bed for over a fortnight while he paid the apothecary to tend to you. And Provák, nazdar. that's a good deal of a coin you owe him. I've been lying here 2 weeks. My God. 2 týdny. Better than an eternity in the Chvilku. grave. If it weren't for my uncle, you wouldn't be here at all. To jsem to nikdy neříkal, ale dobře. Dobře. I owe you both my life, and I'll repay my debt. You have my word. All right. But before you go to town, you should eat something. You're still weak. There's food on the table for you. Musím snít teď bez tak píše přes mobil. Čet, já vám řeknu něco úžasného. Já si doslova s nikým přes mobil psát nemůžu. Já vám to ukážu, je to super věc. Já je Instagram musím používat na kompu. Já mám starý mobil, protože ten novej jsem ho mrskl o zem a přestala fungovat obrazovka. A čekujte to, jo, dáte obchod, já jsem si chtěl stáhnout Instagram, aby mohl nějak fungovat, jo, čumte to, dáte ten Google Play, no to nepůjde asi vidět, co? Jo, mám ho tam. A teď klikám na Instagram, když si stáhnu Instagram.
A to udělá po každý, to samý YouTube. Tam nefungujou Google blbosti prostě. Google blbosti prostě nefungujou. Ženo, dej mě jídlo. Takže já si doslova s nikým snad nemůžu čet a nevěřili byste, ale spoustu času tím získáte. Jako reálně, ani nevím, kolik času jsem získal. Hej, proč mám zase rozmaženou tu obrazovku? Tak. Kolik věcí, teda kolik času jsem získal tím, že jsem prostě přestal čumět furt do mobilu. To si neumíte představit, chat. Proč si práskl telefonem o zem? Já jsem flexoval na kamarády, udělal jsem zip a já jsem nebyl schopný dokončit, tak jsem vymrštil i nohy, no a jak jsem vymrštil ty nohy, tak ta kapsa se pohla trošku dolů a i ten mobil z ní vypadl. Zahraj si se s Terzou bez toho na vávu, to všechno přijde. Myslím aspoň, uvidíme. Vem to všechno, ne, já si vemu jenom věci, které reálně potřebuju. To je spoustu věcí, které nebudu potřebovat. Je 890, dobrý. Starobylý mapy vememe. Šípy. Zlatý prsten a dobrý. Boty. Co je lepší? Tato je o dost lepší. Košile. Kukla. Gatě. Prošívanice. Rukavice. Prsten. A to je všechno, jo. No jako moc dobře na tom nejsme. Ještě tady náhrdelník a dobrý. Už jsme dost based. Co je? Stažitelný obsah, jasně. Nebo stažený. Ženo, dej mi čokla. Aha, já jsem se opláhl v kádí, tak dobrý. Have you eaten yet? Jo, bylo to moc dobré. It was very good. Did you bake it yourself? I did. I'm glad you enjoyed it. Tak počkej, já jsem si chtěl s toho promluvit o tom psovi. Tak o tom, ten má být můj, počkej, a pan mlynář, chceš něco? Zatím se to bavit nebudu. A nebo radši rovnou se pokecáme s mlynářem. Jo, mě staral. My name's Henry. Thank you for taking care of me here. My name's Peshek, and I'm the miller here. Volker, nazdar. I've already met my niece, Teresa. She took care of you for 2 whole weeks while you were in limbo. Jak je nasranej. You being at death's door. While you were lying here, you worked up quite a bill with the bloodletter, who came now and again to keep you alive with his potions. That quack doesn't come cheap. I paid him what I could, but I still, that is, you still owe him. I see. Well, it's better to be in debt than to lie dead in a ditch. What do I owe? I'm not afraid of hard work. You won't pay for that shoveling manure. I might have a better job. No jo, no, mlynář, vrcholnej zloděj. If you prove to me you're a clever lad, I might trust you with something you could really make money from. What do you say? Počkat, tady Martin je, za chvíli bude dávat totiž. Co bys ode mě potřeboval? A trifle. Just to take something from someone and bring it to someone else. Ano, přesně tak, čet. Jenom taky stěhovák víceméně. My nekrademe, jenom přemístujeme věci. Why would anyone want to catch me? Oh, don't worry. It's just a job like any other. Only this one requires No, docela normální šichta jako každá jiná. Já taky říkám, když se někdo ptá. A co máš za brigádu? Taková šichta jako každá jiná. You can dig all right, but somewhere else.
I want to know whether you're going to hide behind some stupid fucking scruples, or if you might be useful for more unconventional... Nevšední práce. Nechci tu jak se to jmenuje? Nechci tam tu palici od rychtáře prostě. I was prepared for just about anything, but that's a bit much. But go on. Tell me more. Já používám meče výhradně. O prstínek, jo. Já tady dělám furt, jak se tomu divím, dostal už jsem to hrál. No a i když tu sílu mám, a i když tu sílu měl, tak to nepoužiju. Čili já stahuju Instagram. Aha, tak ne. Aplikaci Instagram nejde stáhnout. Zkuste znovu, bude-li problém přetrvávat. Přečte si o... rozumím. Meč je best, přesně. Nejlepší ale halapartna. Palice je best, to teda není. Hovno tomu rozumíš, máš ženský jméno, vej to Evazen. Takže jsi žena a vůbec tomu nerozumíš. Jdu do toho. Proč tam nejsou náckové? Protože je to před husickýma válkama. A za chvíli tam budou komunisté, neboli husiti. There's a shovel here around the mill somewhere. If there's any problem, come and see me. And here's something on the side to make you dig better. Thanks. I'll need it. I can't believe I've come to this. Jdu hrát lodičky ve VTO, ostuda. Absolutní ostuda. A jeho čokli? You can just throw them some meat. The dogs, that is. But the executioner? Well, don't vex him. Good luck to you. Dobře, tak a teď, Martine, jsi tu? Budeš giftovat. Jestli mě nezatknou, čete, tak Martin někomu z vás, anebo sobě, koupí saba. A řeklo se giftnout, takže bude giftovat. Jdu hrát Roblox, super. Čet, jinak tady je bordel hned vedle, nebo bordel, jsou lázně, čet. Čet, myslíte nás, že nás zatknou v Ratajích? Neměli by nás přece jenom zatknout tam, kde máme zobrazení. My tam ani nemáme vězení, my nikde nemáme vězení. To je blbý, co, Martine? Počkejte, čet, první vám Martin giftne toho saba. Nazdar, že no. A nebo vám ho giftnu já, to se ještě uvidí. Los Tomás, nazdar. Já se tak, že mě budou zatýkat. Son of the Skalitz blacksmith. I'm going to see my liege, Sir Radzig Kobyla of Dvoyets. Of course you are, lad, and I'm the Pope. What do you want from... Hovno, je papež, ale místo levý nohy má kopito. Teď to řekl. Ale musím to nějak vymyslet, čete, ale. Come on, I'm not some peasant. I'm Sir Radzig's blacksmith and I need to speak with him. It's my job to stop you. Now bugger off. I may not look the part, but I know about honor and duty. And mine is to tell Sir Radzig what happened to the sword he commissioned. All right then, go ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased. Kde sap? Nevím. Martine. Saba. Nikdo mě nezatýká. Martine. Stop right there. I have to search you. Yeah. No. What part? Didn't you understand? Jo, rozuměl jsem. What? Si nějak domluvíme. Such are my orders. Whatever you're being paid, I'm sure I can make you a better offer. What do you say to this? That's a poor offer. Moc málo, jo. Martine, dělej! Já nic nikomu neřeknu, a teď balím a jdu rovnou k tomu mlinářovi.
Jak zmizel Martin, co? To čumíte najednou. Ale jdem, ne k Minářovi, k Katovi. Najednou ani z toho od Martina, jak zjistil, že prohrál, to se tady neukáže do konce svého života čet. On si byl tak jistý. Ale pravdu neměl čet. Takže pokud to nepošle, tak ztratil svoji čest. Jak si to udělal? Normálně, ty se neptej, jak jsem to udělal, posílej peníze. Nemáš nárok na to ptát, jak jsem to udělal. Po mně vždy šli, no po mně nejdou. Martine, syp to z kapsy. Oslíčku otřese. Ding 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 ding. Prohrál sázku, dělej. Mně to nejde na mobilu, tak zapínej počítač. Jinak si ztratil svoji čest a dostaneš ban. Za podvodnou sázku. A teď bych potřeboval nějak nahoru. Balíš koho? Otazník? Co to mileš? Mně to na mobilu jde, všem to jde, jenom Martin má výmluvy. Jak potřeboval nahoru. Ty vole, jak se tady mám dostat dál? Dobré, tam nikdo. Jakou sázku? On se vsadil, že mě zatknou, až přijdu do Ratají. Což, jak můžeme vidět, se nestalo. A teď to bude složitější. Teď to bude složitější. Jdi po cestě, ne, to jsou furt rady. Já chodím zásadně mimo cestu, čet. Prachy jsou, ale člena nejde, no? Tak prostě pošli kilo, lol. Musí mít saba, aby mohl giftnout saba, tak si kup saba. A nebo prostě pošli kilo, který ten sab stojí, ten giftnutej. Dobrý den, dobrý den. Pokusit se ho dostat z domu. Miller Peshek sent me. He's very sorry, but by mistake he didn't give you the full weight of flour last time. He says you should come and get the balance. But I never bought any flour from him. I've got a feeling you're trying to fool me, and all you want is to snoop around here. Clear off before I set the dogs on you. Tak si naser. Na tebe dojde, no počkej. Tak jo, přesně tak, Martine, kup si suba a pak ho ještě jednou giftni. Či mám ho zabít? To asi dělat nebudu, co? Radši. Tak. Tak si ho kup, dělej, nezdržuj. Prsten saveový, co nice. A pryč. Ale nezdržuj. Očekáváme, Martine, očekáváme. Či to jsou přesně ti sáskaři. Zakrvázíš vepře, přesně tak, či nemůžeme. Nechám ho, ti vepři ho sice sežerou, zažívá, ale to nevadí. Zabij ho nebo dostaneš pokutu, fakt. Ale...
Je mi tě líto. Oh! Tak. Takhle má vypadat záchod. Do toho máš rozstřelnou webku, nás jsem tam rozostří. Kde ho koupím? Tak, či naučím vás kupovat saby. Čekujte to, jo, čekujte to, jak se kupují saby. Kupujeme saba s Filbosem. Tady tak, zapnete stream. Vypnete zvuk, aby vás to nerušilo při streamování. Zkoukejte. Auťák, teda nic radši. A potom dáte. Tady byste měli mít připojit. A koupíte toho středního. Martine, mně se zdá, že pěkně kecáš. Tak prostě pošli kilo, lol. Jak se z toho snaží vymluvit ten Martin, to je hrozný. Ty nemáš Minecraft? Mám Minecraft. Však tady ho mám. Minecraft je zásadní věc. Ale Martine, udělej si to jak chceš. Pokud nic nepošleš, tak to bude mínus pro tebe, dostaneš ban za nepoctivou sázku. James GG si to pamatuje, ten tě uhlídá. James jak Sauronovo oko. Takže, teď to budeme pořešit s panem Mlynářem. Pojď Discord, ti to ukážu. Ne, mě to nezajímá. Giftnout, poslat sub, nebo dát sub, anebo poslat prachy. Nebudu tady s nějakým šaškem. Proč nemůžu vytáhnout zbraň? Je, protože já ji ztratil vlastně, že? A ty tam nic nemám, no jistě. Tak já budu nosit to šídlo. Dostane permu nebo dočasný, no permu. Se sáskařem, který neplní potom dohody, to je těžký. Jesus Christ be praised. Nazdar, ty veš, to říká zrovna tady tenhle ten. Good. Nice to know you're the sort of lad I can trust with a job like that. Now run with the ring to Wojciech, the miller in Kohelnitz. He'll have some work for you, and I'll have something for you soon too. A clever fellow like you will never want for work. At the very least, I'll buy. Ano, přesně tak, pro šikovný chlapí se práce vždycky najde, čet. Takže se naučte krást. A práci budete mít vždycky. You'll buy stolen goods from me. Oh, thanks for your trust. I'm sure that'll come in useful. Povíš mi něco, naučíš nějak vybírat kapsy, naučíš nějak otvírat zámky. To mě nauč. Já tomu rozumím, já už jsem to hrál. Čet, teď uvidíte, jak se mi třepou ruce, a to, čet, ale to není v té hře, to je reálný. Vidíte, jak se to třepe celý? A je to piči, no jistě. A je to. Moje sejvovice nyní. Tak, dobrý. Já bych chtěl toho čokla pro sebe. Jo, tady jsme teď před chvilkou byli. Počkej, jak se dostanu vlastně zase pryč? Je tady. Win. Nechceš dát toho čokla, Terko? Well, you're a sight for sore eyes. Co se tu potuluje za psa? Dej mi ho.
Don't you remember him? It's Mart, the butcher's dog from Skalitz. Ah, of course. When I went back to bury my parents, he was guarding his master's dead body. A faithful dog. Věrný pes, přesně tak. How come he's here? When we carted you here, we took Mutt along too. He's been hanging around the mill ever since. How's he doing? A lot better now. I slipped him something good now and again when Uncle wasn't looking. He won't starve to death then. How long has he been with you? Čili musíme získat toho psa. More or less since we came here. He runs off now and again, but he always comes back. Sometimes I don't see him all day. I think he likes to go wandering. What does the miller have to say about it? He can't stand him. Já si ho vemu. How's that? Every time Dej mi ho toho psa. he starts shouting that he's a useless mouth to feed and that'll skin him. Jesus. And it didn't even soften his heart when Mutt brought a hare from the woods. He was happy to eat it, but it didn't change his mind. I could have a word with him. That would be a waste of time. Does he obey you? Me? Not much. Tak He's ho got a dej. mind of his own, and I'm just not strict enough. Ah, spoilt then. No, he just hasn't learned many commands. But he's well able. Jak jsem zastavil ten mlynár, na toho se tak podíval. Quite well then. Yeah. I'd keep him, but he reminds me too much of Tinker. You know, I don't want to think about Skalitz. So Tak mi ho dej. I thought maybe Ano, já se you vemu. might take him with you. Me? I'm sure that Já he jsem would get on. skvělý He's a psovodec. handsome fella and lovable. I'd be very happy if you had him. But we never had a dog at the smithy. We never needed one. Ale teď ho budeme potřebovat. He's got no one. Vezmu si ho. All right. I'll take him. He can keep me company on my travels. Thanks, Henry. Go and get him then. He's sniffing around somewhere here. Tak, dobrý. Jdi se mnou? Že na mě úplně mrdá ten pes. Teď dementní čokladem do prdele. Člověk si pořídí psa, on s ním ani nejde nikam. Jak to, že toho psa nemám? Kolik nás tu je, to já nevím, to já se na to nedívám. Ale já chci toho psa. Proč mi nedala toho psa, já jsem to moc neposlouchal. Tak si polip prdel. Počkej, kde je ten pes? Možná ho stačí pohladit. Mluvit. Remember me? Či je ten pocit, když mluvíte se psem? Wanna go with me? Come on then. Ano, Get on like moje a psa. house on fire. Vidíte, úplně se domluvíme. Já si myslím, že Indra bude mít podobnou inteligenci jako ten pes. Proto si tak rozumíme. Tak jdeme. Výborně, už ho mám čet. Teď jim jdem natrhnout společně prdel. Nezabíjí ho? Já ani nic psa nezabiju. Potřebujeme ty svině. No, chci vybírat kapsy? Zatím ne, to jsem nikdy nevyužíval v té hře. Vždycky, když jsem někoho potřeboval okrást, tak jsem buď zabil, nebo uškrtil, a nebo omráčil, nebo prostě ukradl něco z čestky. Já mám ich bin hladung. Nemám ještě náhodou to kuře. A pivo mám. A já bych spíš to kuře, není tady někde, nevzal jsem si ho sebou, no nevzal, jsem debil, já jsem nechal v té truhle. Ale no, musíme pro pivo. Teda pivo mám, ale musíme pro... Mohli bychom jít do lázní. Tam je vždycky všechno, čet, půjdeme do lázní. Ale ruce na stůl. Ruce na stůl, čet. Mother of God, you No právě.
Tak s tou se já nechci, já jsem se chtěl s paní s bordelmama, zde na majitelka lázní. Good day. What do you want? Ale ruce na stůl, čet. Využít služeb lázní. Uh-huh. And what do you want? I've heard you have Milý holky, no to si víš. That can be arranged, but you'll pay in advance. Fine. Jenom 40, čete, proč ne? I'm sure you'll be extremely satisfied. Ruce na stůl, čet. Ruce na stůl. Chudák Indra. 10sekundový kluk. Tak vidíte, oblečení, najezení, ne za vás. To je hrozný. Teď jsem ještě hodil pleco, teď ještě budu muset jít spát. Jak se po leze? No. Tady jsem nechtěl asi vylíst. Když jsem zase vyšel na špatnou stranu. Kde mám psa? Tam je, si říkám. Teď mám boostlí úplně všechno. Teď jim ukážu. Van se blíží, nehroď to tolik, jo, James zase. Dobrý večír. Nazdar. Deckyle. Dobrý. Tak, a my půjdeme sem. Ne za vás. Nevím, kde teď přesně bude. Nazdar. Bude, myslím, že až opatro víc, ten Racek, nebo za kým to jdem. Tak jdem ještě opatro, víš. Dobrý, jsme tu. Your Graces, I have to tell you in all seriousness that this land of Čet, víte, kdo to je? Víte, kdo to je, čet, to je? Deep. To je pan Vávra. Don't you agree? I might not have put it as eloquently as you, Hanush, but I've been driven out of my own castle, so I'm hardly going to disagree. Indeed. A je tam taky pan Vtáček. Stein is yours for as long as you need it. There's room enough for your men and you here at Rattay, and I'm sure my ward won't have any objection to me lending you his castle. I'd be honored. Pechstein is at your disposal as long as you wish, Your Grace. Just as well you have another castle at the other end of town, eh? At any rate, I'm beholden to you, Sir Hans, and to you, Sir Hanush. I don't like to speak ill of your people, Sir Radzig, but, well, there's no love lost between the townsfolk and the refugees. There's been talk of criminality. To je náhoda. Get used to it until the situation's resolved. But when will it be resolved? And what on God's earth is this war even about? I won't lie, sir. I don't understand it. You aren't alone, Father. I believe Čas vypršel. Střel toho do hlavy. Čet přišel o svoji čest, doslova. Přišel o svoji čest, jak to tak nazval. Martin přišel totálně o svoji čest. I can't deny the king neglected affairs of state for other pursuits. There is a need for order in the land, but I don't think the lords who sided with Sigismund realized just what Hungarian order looks like. Hungarian order. What concerns me, sir, is how a good Christian could resort to such brutality. To give him his due, I don't think he expected the lords of this country to stand behind the king. But
Thanks to him, we're tearing ourselves apart, and now he has to get things under control. But why in God's name does he have to use those barbarians? Money is the root of all evil, young sir. Wars are costly, and this one has dragged on for a year. Barbary, myslíš ty Slováky a Maďary? Nebo koho myslíme těma barbarama? Sons that settled in Hungary. The less he pays, the more they make up for it with plunder. That's why he attacked us. He was after our silver. Ah, Indra. What are you doing? You've no business here. Clear off. Wait, it's Henry. Henry, who disappeared after I clearly ordered him to remain at Townburg. I'm sorry, sir, but I had to bury my parents. Had to? Do you think you were the only man who lost someone there? But the others listened to their lord. And it wasn't just your own life you nearly threw away. Přesně. Robard and his men risked Měli se dostat za pači si. Sorry, but I had to. Oh, there you go. When you have to, Radzig. Your father was a remarkable man, and your mother, she was remarkable too. To znělo dvousmyslně. Christian burial. Did you manage that at least? No. I was attacked by thieves. I wouldn't be here now if it wasn't for that girl. Girl? The miller's daughter, Teresa. The miller's daughter saved you from the footpads? There's a tale to tell your children. Trapný příběh. She distracted them and then brought me to Rattay. But without Sir Robard, we'd both be dead. Oh, that's what I call a good woman. Hang on to that one, lad. Still, it's a great shame your parents are buried in unconsecrated ground. That means purgatory for them. Be quiet, friar. I didn't invite you here Kušuj, to vope. home and deliver a sermon while you were doing it. If you're so concerned, Father, maybe you should save the innocent souls of these fine Christians yourself. Go to Skalitz and consecrate their graves. Čet jak do něho I ryjou. assure you, if you're killed by bandits, your soul will soar straight to heaven, as long as someone buries you in consecrated ground first. If there's anything left to bury, that plump carcass of yours would be quite a feast for the wolves and the crows. And one skeleton looks much like another, křesťanský so how would we středověk. know which were your ordained bones or those of Sigismund's Tartars? Be that as it may, why have you come here? I must get your sword back. Sword? My sword hangs here at my side. No, the sword my father forged for you. One of those thieves stole it from me. They almost killed him and he already wants to go back. Takes after his father, I suppose. Lad, I've lost a castle, a village, silver mines, and a good half of my subjects. Why would I miss one sword? Because it's the last one my father forged, and I promised him I'd deliver it to you. I understand. I'd feel the same way. But prudence is the better part of valor, and a dead man keeps no promises. Aye. The woman had to save his fat from the fire, and now he wants revenge. What kind of fool are you, boy? He's no fool. Henry, you have courage, but you need training, arms, a horse. Or do you mean to beat this thief at dice? No, sir. A v kostkách by možná vyhrál. Take me into your No, i service and když. give me the chance to learn these things. Se znám. All of him. Fled from the enemy, disobeyed your orders, duped Sir Divish, lost your sword, put Sir Robard in danger with his actions, and now he wants a promotion. Sir Capon's right. What you say is certainly true, except for fleeing the enemy. You would have run as well. Believe me. Henry's earned some punishment, but how do you punish someone who's already lost everything? Courage and blind obedience are good qualities for a soldier, but a wise man also appreciates loyalty, perseverance, Přesně čet. determination. Besides, that was a fine sword that his father made. If he thinks he can get it back, I won't turn it down. My lord, he's a peasant. You can't make a squire of a peasant. Why not? Someone made a priest of a pig. He isn't a peasant, father, he's a blacksmith. Kámo, ti do něho taky jedou. Left me in need of his skills. Chudák. So, you'd like to Nějaký make kněz a oni do něho furt rejou. Sir, yes, I would. You won't regret it. I probably will. I'm doing this for your father, lad. Don't it disappoint me. Oh, fortune has finally smiled on you today, lad. Make the most of it. Now that I think about it, Sir Hanush, the boy needs training and experience, and you need spear carriers. That's true.
Bailiff is always complaining about your people making trouble in the camp. Maybe one of their own among the guard might help. It might. Tak to pomůže, no to nevím. Já jsem jí tam půlku zabil, než se sem dostal. To nevím, jestli to bude lepší úplně. A tak možná. Captain Bernard, see to his training, and then send him to the bailiff. Yes, sir. And don't spare him. You can rely on it, sir. Don't forget, Henry. Don't disappoint me. I won't, my lord. Tak, dobrý. Počkej, s kým mám kam jít? Probuzení, quest splněn. Dám psa. Těžko na cvičišti. S tebou mám někam jít? Chceš ty? Ne, to je měšťan. Dojdi na cvičiště. Dobře, dám na cvičiště. To je tak ideální. Tak kde je ten Martin? Neměl něco giftovat? Tak náhodou. Já zčetnejte, co, na co se podívám. Mě jenom něco zajímalo. Když to je vlastně Halloween. To je ostuda, ten Martin. To je ostuda. To je normální ostuda. Přišel o svoji čest. Co je? Co děláš, vole? Co děláš? Co děláš? Enough is enough. I'm really sick of upstarts who think the law doesn't apply to them. Don't tell me you don't know everyone has to carry a light at night. This definitely won't come cheap. You'll learn crime doesn't pay. Jak zločince nevyplácí ty zmetku? Jenom 10. Aha, mohli jsme to ukecat. Selhání. This is surely no way to treat one of Sir Radzig's men. Sakra. I dread to think what he'll do when he finds out. Sure, and you think that makes you above the law? Think again. Čet, měli jsme všem tady popravit. Zaplatit. All right, here you are. You've purged yourself before the law. But I'll be keeping an eye on you. You can be sure of that. Dobrá. Mám někde louč? Mám. Čiže tady je vojáků, jak nasraných, ale. Docela všude voják. On nám vzal životy, my jsme zranění. To se jim vůbec nelíbí, se musím přiznat. Ale jako vůbec. To už přestávám moc, ale. Tak už nemůžu. A nemáme náhodou nějaký nový perky, mě tak napadá. V síle mám nový perky a tady jsou v síle jsou dobrý. Takže co tady máme? V boji se ti nespomaluje při nápřahu zbraně, to je dobrý. To je na prd. To je dobrý. Dáme asi tady toto. Pevný úchop. Pevný úchop je dost dobrá věc. To já doufám, že mi nezakazujou chodit těma postaranýma uličkama. To by bylo ještě horší totiž. Čet, ale já jsem se vás vůbec dneska nezeptal, jak se máte? Otazník, vykřičník. Jak se dneska máte? Ty se fakt zabanoval, Jamesy? Ty jsi magor. On ho fakt zabanoval, chat. Martin už má tím pádem ban, já jsem si, že ho netentoval. Ale Martin má reálnej ban. Co ti je potom? Ty jsi mu bral ban reálně, ježíš, tak to je hnusný, ale je to dobře. Captain Bernard's not here. I should stop by during the day. Jde to je dobře, že to jde. Či to vlastně zítra se nejde do školy, že? To je taky nice.
Kde je ten klaun? Neměl tady být už? Kde jako je? Tak znova ještě počkáme do 10. A měli jsme potom nakrmit psa, ať nám neumře hlady. Něco ulovíme potom v lese nebo nějak tak, to uděláme. A tady je. Jesus Christ be praised. Výcvik. I'm here for training. Yes, you're that boy Sir Radzig sent. Ano, to jsem já. Yes, that's me. Let's get to it then, since that's what Sir Radzig wishes. And because you've never held a sword in your hand. Nikdy v ruce nedržel meč. Mezitím vyvražděná celá vesnice. Příští den bude soutěž. Ne, asi ne. Já bych to dal o Vánocích, první prázdniny vánoční. Něco už mám, zkusím něco pokročilejšího. Dostal někdo van, když jsem byl pryč? Jo, dostal. Za 59 dnů jsou Vánoce, vidíš to. Very well then. Let's see what you're made of, lad. Come at me and don't hold back. Good strike. To je hajzl. Taky pokročilý taktiky na mě zkoušet. Co děláš, ty debil, vole? Hej, to mě ubíjí tady tímhle s tím úplně. Tady to je, Vietnamec večerky, a je to dost? Počkej, ale Saab stojí ještě o 51 korun víc, pokud vím. Tady to je. Tak mu ho dej pryč. Dobře, dostal jsem ho teď. Jamesy, zruš mu bán. Fine. That's enough. I have my work cut out, it seems. Jak ti čeká dost práce? Let's try something more advanced. When in combat, keep an eye on the space between you and your opponent. That is your space. Try to attack from the side Ne, of the o opponent 30. but harder A to jo, block vlastně, in on time. stojí 90. I'm holding the sword raised up. Do an No uppercut. ještě. The sword is low, lunge. Let's try it. You strike a few times Druhá on the side půlka, while you're holding dobré, the sword. tak mu dej unban. Počkej, změna co? Zóny? Jaká změna zóny? Co to bylo? Dva půlka. Tak, dobrý. Right. Lesson 2. Če, tak, dneska vyděláno, takže končíme stream. When I cover, I can simply fend off your blows with my sword and gain control of the space between us. But it's better not to control just the space, but actually your opponent's weapon. Attack, and I'll show you. Perfektní kryt? To má dělat on, nebo to mám mlátit já? Au. All right, that will do. Now you. Dával jsem kreditku do Apple ID, již má Apple. Umři. The move knocks the blade aside. Já jsem zapomněl, co mám dělat. Wrong, damn it. Já už vím vlastně. Nice. Tak, první se mi povedl. Nice. Další se mi povedl. Very good. Tak. Dobrý. Right, now we'll try it a little faster. Concentrate and block just at the moment. Rychlej, jo, tak dobré. I'll strike you from above each time. Čet, soustředit. To nebylo moc rychlejší teda. All right. Well done. Tak pojď.
To mělo být to rychlejší. Not bad. Well done. Tak dobrý, jednoduché. Dál. Good, good. Now let's try it at full speed. You probably won't succeed, but that's normal at the start. You must train. Let's go. Ty vole, aha. Ty vole, to je hodně rychlý už. To je hajsl, vole. Když to feeluju docela. Tak co? Wait a while, Henry. Hele, klaun, už je tam chat. Greetings, Sir Hans. What brings you here? I was on my way. On se za to koupil Netflix, on se bojí víc. Hele jo, Netflix má o dost víc výhod, než pití. A Kartku jo, mám brutální argument proti tobě. Sám jsem se na Netflix ještě nikdy nedíval. Not at all, my lord. Good day to you, blacksmith's boy. Try not to hurt. Co to jmenuješ, ty šašku? Where did we finish? Yeah, leading the opponent where you want him. There's one more way to evade a strike. You simply step aside, attack, and I'll show you. Prostě uhneš, lol. Prostě uhni. Let's go. Prostě uhni. Co děláš, klaune? Prostě uhni. I'll see where you're going and hit you. If the same will happen if you move too late. I'll attack slowly now. As you see me, raise the weapon, jump aside. Tak pojď. It'll throw the opponent off a bit, and there's your chance. A nechceš mi giftnout Netflix? Nechci. Well done. Nice. Fine. Tak, dobrý. Quicker. Try and get used to the rhythm. Never take your eyes off your opponent. You'll see a strike before it's even properly started. Dobrý. That's it. All right. That's it. Paráda. And the last thing for today, a trick. You raise the sword to force Finta. your opponent to block, but then change the direction of the attack at the last moment, and the opponent won't even know what hit him. Try it. Draw back the weapon Dobré. and change the attack zone and strike, so I don't have time to react. No. All right. Not bad. Vidíš, nemá páru, co ho trefuje. Good. No. Co to bylo? Again. Not bad. Co děláš? Aha, hotovo. Well now, that wasn't too bad. Podívej fakt věci, co nepotřebuješ. Všechno potřebuju. But don't get cocky. You have to train hard and persistently. You might have talent, but talent alone won't do. Practice. Cvič. Budu cvičit na místních strážných. You can come and train here with me. I can teach you something more when you're up to it. Lekce šermu skončena. Don't leave yet. Sir Radzig also wanted me to teach you archery. Come with me. Ajaj, střílení z ruku? Tam bude i nějaký pan ptáček, ne? Mám takový pocit si zastřílet. Čemu jsem se vysmát panu ptáčkovi. To je zásadní věc, musíme porazit pana ptáčka. Nemám nějaký vybustlý to? Nějaký nový dovednosti? Hovno mám. Tak ten palcát, prosím tě, já jsem chodící. Chodící kasárna, všecko potřebuju, co kdybych ho chtěl vyzkoušet, Kde je pan ptáček vůbec? Já jsem pamatuju, kudy se tam lezlo za panem ptáčkem, a myslím, že tady někde se muselo projít pod mostem, ne? Někde to bylo. Jo, tady to je.
Umíš střílet z luku? To umím perfektně. Let's see then. Take this bow, go and stand in position over there, and we can start. And another thing, put on this arm guard. Without it, you could flay your forearm with a bowstring, so be sure to wear it. Thank you, Captain. Save the thanks and get in position. Now concentrate. Počkej, nátepníky, asi je mám. Weapon of choice of a knight, but it can come in very handy. You've got two bandits coming at you from a distance. You shoot one down, drop your bow, and draw your sword on the other. Emperor Charles, God rest him, encouraged his subjects to learn archery. He organized contests in Prague, but you wouldn't have gotten far there. You're holding the thing like a piece of firewood. But enough talk. Trefa. There's the target. Try and hit it. Draw the bow, aim, and release. Try to get a feel for the rhythm. Do prdele, já to nejsem schopný trefovat. Hold your breath for a moment, and then release the string. No jerky. Další zásah. Let the string slide out of your fingers, as if you were about to. Další, lepší zásah. All one movement. The arrow aiming at the target and flying at it. Další zásah, či už to valím dobře. Další zásah. Já chtěl strefit střed, ale... Další zásah. Ne! Ztratil si důvěru pana Racka Kobily. Ne! Já jsem nechtěl ztratit důvěru pana Racka Kobily. Dobrý, kam mě to hodí. Ztratil si důvěru pana Racka Kobily. Konec hry. Thank you, Captain. Save the thanks and get in position. Ztratil si důvěru pana Racka Kobily. Já mám dost. You've got two bandits coming at you from a distance. I'm not surprised. Shoot one in the eye, drop your bow, and draw your sword on the other. Ty já asi prostě taky střelím. Čet, ale vidíte, jak už jsem přesnej. Nejlepší lukostřelec, přesně tak, Patrik. Ale vidíte už prostě ta moje přesnost? Už neminu ani jeden, přísahám. Teď to bylo skoro středu, čet. To bylo skoro, ale trefil jsem se. Tyhle, teď to bylo krásný. Je to tam střed. Či je to byl jasný střed. Zase střed. To bylo skoro na pana ptáčka. Další zásah. A jajčet. That's it then. I don't like to say it, but it wasn't that bad. I don't know why you're wasting your time, Sir Bernard. Nothing will come of him anyway, and at the first sign of trouble he'll run away like any other cowardly peasant. After all, he's done it before. What did you say? Calm down, boy. Keep in mind who you're talking to. A braggart who was born with a silver spoon. Oi. Now, you've really done it. You'll go to the stocks for that. Calm yourself, Sir Bernard. If the blacksmith boy feels he can prove himself, then let him try. Do you think... Jo, čet, dobrý. Well, anytime. Very well. If you defeat me, I'll give you my bow. If you lose, you'll have to pay up. Do you even have any coin? I have enough. Good. Then let's get to it. Tak, čet. Ty vole. 3 body, pan ptáček jenom 2 body. Sakra, jsem posral. Hovno, další přesnej. Pan ptáček už teď pláče. 11, pan ptáček má ještě víc šípů. 8. Hezky, 14. Má 9. Tak jsem posral. Tak, čete, teď se uvidí, má 2 šípy, to už nemůže dát ani. Ne, to už nedá, vyhrál jsem. Easy. Čet, pan ptáček byl poražen.
Slavné vítězství nad panem Ptáčkem. Well, I didn't expect that. Probably just wasn't your day, sir. I told you I have a heavy hand, ever since I fell off that horse during the last hunt. What are you grinning about, boy? I think you owe me a little payback. How about a sword fight at the arena? If you like. Sir Hans, is this necessary? Sir Hanush has already had words about you fighting with your subjects. He explicitly told me. I know what he told you. You can just tell him I didn't listen to you. So what's it going to be, blacksmith? If we must. Excellent. Then let's go. Počkej, zápas s panem Ptáčkem. Perfektní kryt. Dobrý, kryt. O, hezky dostal. Do psí díry, tak to je dobrý dubbing. Dobrý, dobře mu dávám. Či on to vůbec nefíruje, pan Ptáček. Ty vála, pan Ptáček docela valí. Dobře dostal. Zás dobře dostal. A teď jsem... Co je, vole? Oj. On mě nepustí tady odsaď, to je blbý. Dobrý, vzdálíme se, tak. Teď už ho mám. Hezky dostal. Teď ho dostanu, čet. Ty hajzle. A mě vždycky dají toto. Pojebe. Tak pojď, útoč. Já on vždycky pojebe tady v tom. Dělej. To je svině, vole. Ty, on to vydržel, jo? To čumím docela, že má tolik staminy. Ty svině jedna. To je šlechtíč, verbež jedna. Ty, on vždycky na to vyjebe, fakt jako to mě vsere. Dobře dostal. No tady upíchám. Hovno, dal jsem ho, čet. Došla mu stamina úplně ke konci. Dneska nemám svůj den, jasně, pane Ptáčku. Ptáček je easy, prosím tě. Luk lovecký a na ptáčka, paráda, čet. No, nejde o mráčit, to je škoda. Počkej, umíjem se a můžeme flexit. Já musím ještě za Bernardem. You better hope his lordship hasn't taken it badly. Neměl mě vyzývat, čet. Careful. You might be under Sir Radzig's protection, but you'd be wise to stay on good terms with the other noblemen too. Now go to the Rathouse. The bailiff's waiting for you there. All right, Captain. Hele, Krtku, ty dostaneš prostě potla mě. Bych to tak viděl. Ten luk je celkem good, jo, ten bych se mohl vyměnit. Tak. Ale jak vidím, tak tam nemám šípy žádný přidělený. To je chyba.
Teď jsem mohl přihlásit na turnaj. Koně si kup, pak u toho lovu je docela dobrá scéna. Teď tam nějaká speciální scéna, když máš koně. Za kolik si koupíš koně? Já bych mohl vzít, jak mohl prodat ty věci a zajít si do Nohofu, nebo jak se to jmenuje. Kolik mám peněz? Moje finance aktuálně činí 822 a za to bych si koně asi moc nekoupil, co? Co? Přidal si mě na IG? Ale krtku, já si taky přidám na IG a potom zažiješ středověk. Obchodovat. Prodat. Tak, či to nějak usmlouváme. Litr nejlevnější, tak to jich mohl dát. Is this enough? It'll take more than that to persuade me. Já ti nepřesvědčím, dej mi tak dobře tak. That would do it. To si píš, že by šlo. Či tak chtěli byste vidět pojeb? Čet, mám si rovnou tady rozesrat celou reputaci a jít do vězení, nebo zaplatit pokutu? Co vy na to, čet? Ale jo, stejně bude už konec a už nic moc nestihneme. Dáme uložit hru a teď čekujte. Teď čekujte, čet. Já nevím, jak bude reagovat ta stráž v tom obchodě, ale... Potřebuji zjistit, kde jsou dobré věci. Které jsou ty nejlepší, kde se válijou. Tady vidím taky solidní meč. Čet, mám krást? A mám vzít všechno? Ano, mám ukrást jenom meče 3 a mizet pryč. Co vy na to, čet? A jo, já nebudu nic krást, protože u Nohofu jsou poklady, ale já bych tam musel za spěšky, tyve. Mám dilema. A nebo ukradneme koně tady, čet. Já jsem genius. Já jsem normální genius, já prostě ukradnu koně tady. Ale tady má koně jenom pan ptáček, tak to asi nepůjde, co? A no, víte co? Pro tu prdel, stejně to mám uložený předtím. Nekrást vůbec. Já takhle vydělával vždycky. Čet, ale víte, co by to chtělo? Ukrást koně v hospodě. Čet, já se když tak nahraju, mě jenom zajímá, jak moc by to těžký bylo. Hey, my God, I see someone stealing. There's a thief here. Thief! Is that all? I'll find you, you cur. You can't hide from me. Tak easy. Well, I never. Bijou mě. Je to v piči, vole. Jsem se asi trošku dolámal, vole. Moje noha, já jsem se fakt dolámal. Já jsem si dolámal nohy. Nech mě. Nech mě. On mi vychrl psa. Dobré, čet, do příště víme, dáme nahrát hru. Těžko na cvičišti. Do příště víme, čet. Uděláme to znovu, ale teď to čekujte.
up that? Christ, a thief! Guard, come here quick! There's a thief over there! You're dead. What's the matter? Come on! Ty debil, on mi tady zavazí, kurva. What's the matter? Ah! You gonna cry now? Au. Hey! Co to bylo? Meď, kůň! Ne. Oni mě umlátijou, co to je za cigánskou férovku? Ti do mě jak jdou, kámo, ti tady prostě bez soudu prostě ho zabíte. S ním bezvědomí. Počkej, mě zajímá, kde se probudím reálně. Mě zajímá, co to udělá, kde jsem. Já jsem ve vězení, jsem byl, jo. To se mi nechce být ve vězení. Ty taková mrtvola ze mě. Tak já se to nemůžu, když tady valí na mě cigánský férovky. To byste se ani vy, čete, neubránili. A mně se to podaří, čet. Nesmím být tak hamížnej. Takže vezmeme nejlepší. Tady tu věc. Nejlepší sekirku. Nehně šašku. Když tady ještě vemu nejlepší meč. Win. Ven. To nejsou kousek za mnou, já úplně slyším. Utíkej. Není času nazbít. Tak tam úplně zmatení jsou ze mě. Úplně zmatení jsou ze mě. Nechceš jenom ukrást koně a jít? Nechcu. Čet, vidíte, už se mi to povedlo. Bez ztráty života. A jestli to bude jenom za pokutu, tak jsem i vydělal. Ale musí to být jenom za pokutu. Už po mně jdou, nice. Jdeme k mlynářovi prodat kořist. Já mám reálný pocit, že mi to vyšlo. Začínám mít reálný pocit, že mi to opravdu vyšlo. Čet, ukradl jsem asi 3 nejlepší zbraně, které se tak moc dají koupit. To je hodně solidní, si myslím. Seberou ti věci kradené, já vím, takže jak to prodáme. Já jich za tolik kradených nemám. Takže zde mám jasnou výhodu. No, ono ti to fakt vyšlo. Já jsem zvyklý takhle zkrát běžně, ale s koněm. Na kterou nasedneš a ujdeš do piče. Ale že jako takhle uteču, to jsem fakt netušil, že se mi povede. S tou se teď bavit nechci, že no? No a reputace pryč, k čemu je reputace? Prodat kradené zboží. Minář ti dá fardrovku. Já vím, ale tak co mám dělat? Co mám hold dělat? To jinde prodávat nejde, totiž ty kradený srandy. Ještě to tomu prodám jako kradenou věc. A jinak co ještě kradený? Co se bere ještě jako... Tady ta saveovice se bere jako kradená. A jinak už se nic nebere jako kradený. Nejlepší meč z celý hře svatýho Jiří, já vím. Ještě to usmlouváme nad liter. Sure, why not? Jo, on víc nemá, aha, tak to se moc neusmlouváme. No, my se dokážeme domluvit, když víc nemáš ty šašku.
Tak, teď se uvidí, kolik mě toto stálo. Já nevím, jaká bude ta pokuta, já si myslím, že více jak 1000 to být nemůže. Já si myslím, že to bude 200 pade. Já mám pocit, že ta pokuta bude 200 pade, jo. Ale uvidíme. Nauč se s paklíčem už umím. Čiže až budu trošku víc OP, tak se tam stavím v tom městě a celý ho vybiju a všechno tam ukradnu. Pokuta 80, či tak to se vyplatilo. Pokuta jenom 80 grošů, to je cajk. To je hodně cajk. A mám 2000 víceméně, to je hodně dobrý. Zapiš MD, ať ti dá free, to už jsem byl, to už mi dával. Nebo nějaký paklíče mám, tak. Dám se. Klidně to. Viděli tě krást. Mě? Ty pičo! Aha! 3800 pokuta. Aha! Chat. Vytáhni ten meč, ty debile, co mu je? Oni mi vzali to šídlo, nebo co? Vytáhni ten meč, ty opice, ne? Čiže když mám umřít, tak jako muž. Tak. Ten pes brzo dostane sekanec. Ty, on se vyhne docela pěkně. Tak útoč. On mě přetlačil, to docela čumím. Nazdar letem světem. Oh. Už se zbíhají stráže, čet. Tyhle si nepodávají. Teď jsem asi mrtvej. Vzdávání, já se nevzdávám. Radši umřu. Ajaj, už nějak si pomlátili docela. Ten pes tady vrčí, chodí jak debil a nic nedělá. O, hezký, bodnul jsem ho. O, on mi to nevrátil. Sakra, oni se střídají, to není fér. To má furt plný hápka, jo, tak to je dobrý, ne? I tak budeme hrát rukostřelecký souboje. Asi je prohraju. Co to má za odolnost tady ten člověk? Jsi tak jeleníček, zdej to. To je fight tohle. Hezky jsem ho dostal.
Na sílu bys ho měl ukecat, no právě, že neměl. To je co dělám. Já ukecám na sílu takovým způsobem, neukecám. Říká někdo ukecat na sílu, tady všechny ukecám na sílu takovým způsobem. Kde je ta žena? Bojová zdatnost? Bojová zdatnost, zdravování. Zabij! Co jí nacvičuje ten bezdebilní? Dáme si měsíčkový odvar, než to tady ukončím, ať tady způsobím úplnou genocidu. Dám měsíčkový odvar. Krvácím? Nekrvácím, to je fascinující. Tak. Čiže jsem to vyhrál tady to. A už běží další. Jsem na ně připravený. Pojď, klaune. A máš štít, to bude blbý. Ty vole, jak mě najebal hned? A to je 1v1, to nevyhráš, hochu. Když mám snížený životy. A už to přestává být 1v1. To je hajzlík, on zaútočil ve stejnou chvíli, co jsem útočil já. No dobrý, jak to viděl tady tak, nahrát hru. Vrátíme se sem a příště nekradem. Příště nekradem a necháme si utéct scénku s panem Ptáčkem. Je to lákavý ukrást tady Heroldův meč, ale kašlem na to. No já bych to tady teda dneska ukecal, jasně, já bych tady dneska ukončil chat. Máme to uložený, takže dobrý. Náš další úkol je, Bůh ví až kde. Kde je náš další úkol? Jo, tady bychom měli jít. Aha, na hlase u rychtáře, jo, vlastně budeme dělat potom stráže. Takže jo, takže tady bych to ukončil, všem děkuji za sledování, no my se uvidíme teda u dalšího streamu a nebo videa. Takže asi čus. Počkej, vlastně takhle se zapíná natáčení, já to musím vypnout. Uložit a ukončit hru jenom. Tady tak. Tak ještě jednou všem děkuji.